výkyv v terénu. Takhle tu je vody. Stavbu nám vyplavil déšť. Drsko. Tu se pojďme nejdřív na tebe, jak to hodíš ven. Taky máme na čvach tu boty. To dělám. No, no vidím, no. To je teda pěkný. Kukuč. Kukuč. Co? Tak, po dlouhý době jsme zase na baráku a máme tady schody, jsme si vyrobili. Tady už vidíme vysavač centrální, který běží do kuchyně. Tam je vakpan. Nahoru to jde. No, a ještě se podíváme, co jsme, Adam jde nahoru. My jsme vyrobili zábradlí s Ádošem, aby nám zedníci nespadli dolů. Tak, výborně. A venku, počkej, nejdřív jdem nahoru teda. Tam už máme elektriku nataženou. V ložnici máme všude elektriku, takže všude. A kolmo nahoru stoupají dráty na lustr. Na světla. Ano. Na lustr. Na lustr, jo. A tady bude nějak skříň nebo co? Jasně, jasně, jasně. Co bude tady? Co? Co tam bude, Adame? No, nevím. Co? Nevím. Skříň nějaká, že jo. Tady všude vedou kabely takhle podle země, aby jsme věděli, tadyhle jdu ta nahoru, to jsou na žaluzie, jestli to vůbec bude vidět proti sluníčku, snad jo. Tady máme televizi. Někde. Tak. Vy tady budete mít televizi. No, jako kabel, já nevím, jestli tam bude televize, že jo. Když všude takhle to vede, tadyhle máme, tam budeme mít tadyhle televizi, máme že? To. Vakpánek. Tam budou odpady. Tam tady povedou. Jo, aha, my tady odpady, tak voda. Tak odpad a my tam zrovna půjdeme a budeme. Ještě kabely, takhle podle zdí. A tadyhle zase nahoru. Ten černý, kolik to má? 165. Výborně, od hranizdí 165. Ten a od ty zásuvky na televizi to bude taky kolmo nahoru. Tak jdeme dál. Tadyhle podle toho, tak to je jasný, všechno musíme zdokumentovat, tady mám vysavač, tak, terký pokojíček. Terka má prostě největší. Jo, prošli jaké kabely tady všude, musíme vědět. Tak. Já mám největší. Nepovídej, nemáš. Mám po nejmenší. Co máš nejmenšího? Pokojíček. Nemáš. Mám. Nemel. Vždyť jsem se ho sám vybíral. Vyturek má prostě středně jo, tak a no. Terka největší. A teď jdeme do toho pokojíčku našeho kluka Adama. Tady zase ty kabely vedou takhle. Tak to můžu říct, kde bude něco a co. No můžeš. Tak pojdej. Tady budu mít psací stůl. Tady budu mít televizi v tomto rohu. Tady budu mít postel. Já nevím,
jestli tady do toho tvoru nebo do tam někoho. Potom. Skříně tady budeš mít taky někde? No tak, kdyby to takhle bylo, ta postel namáčkala tady, takže bych sem tu skříň dal sem. Jo, dobrá. Počkej, tak je to nejčecká. No tak já ještě sem tady se pojedu. Kumba, toto je kumba. Jo, tady trošku je. Tak, všude to je to. Jo. Co? No, zatím jsem řekl to, jsem chtěl prostě tam to vyhnat, tady ten stůl, tam postel, tam skříň. Tady na tom sloupě. Budu mít takhle takový... Tak nevím, asi spíš tady z té strany budu mít asi takhle vysoko, jako budu mít šipky. Aha, to je moc blízko, to dáme ven šipky. Hele, jdeme ven to natočit, jaký máme hřebenáče, jo? Jole, takhle. Jo, na zásuvku, tady to projetý. Do garáže. Ne. Protože tam budeme mít pájku. Tady je. Tak se... Jak ta střecha pěkně vypadá s těma. Hřebenáčima, viď? No. Hezký baráček, viď, Ádoši? Maminky auto nový. Renda. Co to je za auto? A my jsme si jen ty naši krásný hřebenáče, no to je paráda, viď? Ádoši, co? To je barák. Že to nemá strýda dodělaný. Teď jsou s Tereskou v Anglii, tak až přijede, tak to domrskne. Naše pískovce, tyjo, těch je. Doufám, že nám to bude stačit, Ádoši. To taky uděláme. Sousedí, už mají okna, ty už pospíchají bydlet. Kuk. Tak. Máme cihly na sklep. Vinej a bramborovej a jabkovej. No, už aby to bylo dodělaný. Cože? Naproti nám jsou škodovy. Naproti nám jsou ješkovy. Tam jsou škodovy. Tamhle jsou ješkovy, tam jsou myškovy, tady jsou škodovy. Víš? Ale to nechat, když jste mi říkali, že tam jsou škodovy. Škodovy ještě nestavej, ty budou stavit tady. Tady mají myškový barák. Taky. Tady je takhle výhled z naší parcely na zahradníka dolů a na údolí jezery. Tam zádu. Ještě o koně. Kde? Tamhle. A počkej, už ho vidím. No vidíš, krásný koně vidíme.